Vítám reklamního výtvarníka pana Josefa Dufka a prosím ho o informaci o realizaci jeho díla, které stojí každoročně na Krakonošově náměstí v Jilemnici. Stavíme to ve třech lidech, mám dva pomocníky, mladší o něco než já. Stavíme to 3 dny většinou a navezou nám to tady nákladňáky z jilemnického okolí, kde je čistý sníh. A je to tenhle ten rok, jak mi bylo řečeno, je tady asi 300 kubíků sněhu. No, letos se to stavilo dobře, protože byla obleva. Dělali jsme to středa, čtvrtek, pátek, v sobotu přišel mráz a v neděli to krásně zamrzlo. A takže to vydrží jako v tyhle ty podobě do dneška, v pohodě. Jako. Všiml jsem si, že nemá klobouk, že má klobouk tady na... No, protože on ten klobouk je docela těžký dělat, když je obleva, protože to rychle spadne a ono pak vypadá jak turek s nějakým fézem. A tak třeba ve špindlu tam je s kloboukem, tam je to ze zmrzlýho sněhu, tam je to krásný klobouk. Dobře. A ještě jsem si všiml, že tam na tom opasku byla někde 70. To číslo znamená? Tak, to bylo v loni. 70 jsem tam udělal kvůli tomu, protože jsem v loni v lednu právě v tom termínu výstavby Krakonoše slavil 70 let. Dneska to máme o rok později, takže slavím 1,70. Vždycky to vyjde na ten termín, na tu středu 16., že začíná vlastně stavět Krakonoše. A vydrží jak dlouho? V loni vydržel přes měsíc až do 8. března, ale někdy se stane, že vydrží třeba týden. Taky se stalo, že jsem to v pátek dodělal a v sobotu, v neděli přišla průtrž mračen v zimě, padaly špagáty deště a roztál se za sobotu a neděli. To jako... Tyhle ty poslední roky to počasí docela je dobrý, no, vyhovuje.